Ahoj, já jsem David. Před 20 lety jsem založil poradenskou firmu a pořád ještě radím a rád bych s váma sdílel zajímavý rozhovory s lidma, které jsem potkal. Ahoj Pavle, já jsem moc rád, že jsi tady a že jsi přijal pozvání. Ono to celé vzniklo tak, že my jsme se někde bavili u kávy a ty si říkal takovou příhodu, že někdo od tebe ve firmě má nějaký konkrétní úkol, který vlastně jako řeší samostatně a ty si, což mě vůbec nepřekvapuje, si říkal, no já bych to řešil trochu jinak, ale říkal si, hele, nechám ho bejt, to je jeho iniciativa, já ji nechci zabít. A to mě fakt hrozně inspirovalo, protože samozřejmě nejde jenom o lidi a o nás, jde i o peníze, o firmy. A pro mě tohleto otázka, jako jak nezabít iniciativu, je pro mě docela důležitá otázka. Jak to vidíš ty, iniciativa, firma? No, tak ty jsi říkal nezabít firmu, výdělek. Já myslím, že si hodně lidí neuvědomuje, že to nejcennější, co v té firmě máme. A možná, že ve tvém typu podnikání to platí o to víc, ale já tohleto nemám rád rozdělení, my jsme výrobní firma, ale taky myslím, že to platí u nás úplně stejně, že to nejcennější, co máme, jsou ty lidi. Tím samozřejmě neříkám, že nemáme drahé zařízení, nebo nemáme drahé stroje, nebo neumíme udělat drahé chyby, ale aby jsme dobře fungovali, aby jsme fungovali dlouhodobě, tak to všechno stojí na dobrým týmu. Takže za mě investice i do třeba toho, že někdo udělá chybu, ale uvědomí si ji, naučí se u toho něco jiného a vede to k jeho posunu, je za mě prostě investice do rozvoje jako možná jiný typy investicí do rozvoje, který děláme. Možná dokonce bych řekl, že u nás kdyby to byl můj styl a já jsem čím dál tím víc strategický a méně exekutivní šéf, ale kdyby to bylo na mě, tak já bych asi možná víc používal tyhle metody, než teď se doufám, že se mi nenaštneš, než nějaký sofistikovaný poradenství, analýzy protože mně přijde, že tohle je cesta, že každý si pak uvědomí to. Samozřejmě to vychází z toho, že v tom týmu máme lidi, kteří s firmou soucítějí, který jsou si plně vědomí toho, že třeba něco nedopadlo úplně jak mělo, ale odnáší si z toho něco. A za mě teda určitě úplně u každého ve firmě platí, že jedna chyba je OK. Kdyby se opakovaná chyba přestává být OK, a kdyby se to mělo opakovat třeba víckrát, tak si asi myslím, že to už není vůbec OK. Je pravda ještě k těm chybám, že já si myslím, že já to vždycky všude říkám a pak ty moji kamarádi, kterým víc než já, tak se na mě hněvají, ale já říkám, jak už jsem starý, tak když to řeknu hodně zjednodušeně, kdybych měl poradit, že radím svýmu synovi, kterému je 15, tak mu říkám, hele, vlastně jediný, jak se můžeš jako učit rychle, je zkoušet těch věcí víc, jako dělat víc věcí, víckrát pochybit, víckrát spadnout na nos a vlastně jenom tou frekvencí toho, že jako se nebojím a že ty věci zkouším a že je dělám, tak se učím, protože jako upřímně zkušenost, jako předávat zkušenosti se dá, já můžu v týmu říkat, hele, tohle je moje zkušenost, sdílet jí, ale na konci dne to si člověk jako neohmatá, co si nezažije. A to poradenství by the way je na tohle výborný, protože vlastně my jsme pořád v nějaký hluboký vodě. Já jsem vlastně občas ty lidi u mě si stěžují, říkají, no Davide, já už se jako těším, že konečně jsem se něco jako naučil a teď to jako použiju. To je sice pravda, ale ty mě zase hodíš do jiné situace, kde zase jako musím plavu v hluboké vodě a musím něco. Ale za mě to, že vlastně vůbec můžou ty chyby dělat a že můžou dělat vůbec nějaké věci samostatně, tak je skvělý a na tom se učí. Na tom rostou jako lidi, jako osobnosti, jako odborníci, jinak to nejde. Ale ve výrobní firmě stejně jako v poradenství. Jako jo, naprosto souhlasím. Chtěl jsem k tomu, nebo napadlo mě, vzpomněl jsem si, když jsi říkal o tom předávání surovin nebo mladých, tak já musím říct, že jsem měl velký štěstí ve svém životě. Díky svým 2 spolužákům, nebo prostě spolustudentům od nás z Gimplu, my jsme si založili firmu produkční už na gymnáziu a nebyl to rozhodně můj nápad, já jsem naopak byl to 3. kolo odvozu v té firmě. A dělal jsem docela dlouho, řekněme během svých vysokoškolských let, stálo mě to, že jsem do vysokou školu nedodělal a jako do nějakých prostě 20 něco jsem prostě dělal produkci. A tam má jednu obrovskou vlastnost, ty děláš třeba koncert nebo natáčíš klip,
jo, nebo film nějaký, tak... Nebo podcast. Nebo podcast možná, ale přiznám se, že teda, když já říkám natáčím, tak bychom to fakt měli trochu složitější jako s tou akcí, jo, ale OK, dobře, ale to, tak je to akce, která začíná a končí. Začíná a končí v relativně krátkém čase. Koncert se dělá 3 dny, že, když je to dlouho, že, možná delší, když je to nějaká větší akce. Když se dělá, když se natáčela reklama, se natáčela týden, tehdy, jako když se to točilo ještě na film a bylo to, a určitě to dneska úplně jiný, ani si to nemůžu představit. A to je výhoda, že člověk si prožije celou akci, celý vlastně projekt, od začátku do konce v relativně rychlém čase. Takže ví, že jako když to dělá příště, tak už ví, že... Jo, takže ji stihne za rok udělat třeba 5-6 významných. A to je něco, co ten jeden projekt se dá srovnat firmě, která jenom trvá. Takže pro mě třeba jedna z nejtěžších věcí, když jsem odešel z tohohle typu a šel jsem k tátovi tehdy pracovat do Wafa, tak pro mě bylo jedno z nejtěžších věcí si zvyknout na to, že to není sprint, ale maraton. Jo, že prostě, že to prostě opravdu záleží, to dlouhodobí, jo, protože právě v té produkci, když se udělá nějaká chyba, nebo se na některé věci úplně nekouká vůbec. Jo, třeba je hodně docela úspěšných lidí v té branži, kteří mají opravdu pověst, že jsou opravdu sociálně opravdu velmi slabí, jako na pivo bych s nima fakt nešel, nevidím žádný důvod, jo. A to si najednou člověk uvědomí, že v tomhle, ale v tom delším runu je tohleto úplně jinak a je to daleko důležitější, protože prostě to je, jako je to potřeba jako dělat především, možná, že ne jako nejvýkonnější na světě, ale každodenně a cílevědomě a snažit pokud se možno stáhnout za jeden provaz a to je pro ten tým důležitý. To jsem mimochodem připomněl úplně z jiného soudku, že já když jsem začínal, tak jsem začínal v bance a šel jsem na dealing. Dealing to je obchodování na finančních trzích a prostě točíš velký peníze, ale hlavně se hrozně rychle rozhoduješ. To je opravdu jako, tam musíš ten Excel mít vlastně do jistý míry v hlavě a prostě bereš nějaký riziko na sebe a je to rychlý. Pak jsem začal dělat úvěry pro velké korporace a přesně jsem měl ten pocit, jako že se celý svět zpomalil, protože ten úvěr je samozřejmě stejně složitý, ale stejně složitý jako jeden obchod, jako jeden derivát, který jsem obchodoval, akorát ten úvěr se dohaduje pár měsíců nebo týdnů, kdežto ten obchod se udělal takhle. Takže to bylo jako pro mě úplně stejný, ale myslím, že není špatný jako se naučit nejdřív tu rychlost a pak zpomalovat a jakoby, ale vědět, co je podstatný, to si myslím, že je fajn. Asi to dobrý je, když ty jsi mluvil o té iniciativě nebo o tom, mně se opakovaně stávalo, nebo stává pořád to, že a taky jak rosteme, tak samozřejmě dneska docela hodně často hledáme člověka s nějakou expertní znalostí, že logický zdroj jsou velké firmy, velké společnosti. A docela často k nám chodí lidi, třeba klidně v mém věku nebo dokonce starší, kteří přijdou a říkají, hele, já jsem celý život pracoval v korporátu, já nechci, já si to zkusit v menší firmě, já si to zkusit někde, kde můžu komunikovat s vedením, někde, kde nebudu dostávat prostě, řekněme třeba protichůdný strategický zadání, jako nějaký kratší časový periodě a tak dále. Já říkám OK, ale zároveň k tomu říkám, hele, už jsem to na tom slyšel a je to skvělý. Jenom jsem ti chtěl upozornit na to, že u nás dostaneš víc svobody, než se ti bude líbit. A musím říct, že se to docela často děje, protože skutečně to zase jako nebylo naše, že prostě ta míra té organizace, ve smyslu, myslím, té organizace ve všech jako každodenních aspektech je samozřejmě daleko menší než u toho korporátu. Může to mít určitý nevýhody, to neříkám, že ne, protože například člověk tráví určitou část času svého pracovního tím, co by se, dejme tomu, dalo posunout dál. Ale na druhou stranu zase to podle mě dává jako daleko větší flexibilitu a dává nám to teda skvělou věc, kterou jsem nadšený, to jsem dřív neměl, když jsme byli malá firma, tak ono to šlo těžko a dneska je skvělý, že vidím, že nám lidi daleko víc rostou ze spoda do těch jako manažerských funkcí, než nutně zvenku, což dřív logicky nešlo, protože jsme byli u nějaké velikosti. No. Zajímavé, že když se bavím, já se hodně často bavím jako s těma lidma, opravdu s jakýmakoliv, jako s těma, kteří přišli nově do toho týmu, jsou úplně jiní, dokonce studenti, s různýma. A nejčastější věc, na kterou si pamatuju, což mě jako rezonuje s tou iniciativou, bylo, že ty lidi říkali, já jsem tady spokojený proto, že mám prostor, jako se sebe rozvíjet, jako dělat něco jako sám, že to není, že ty mi přikážeš, a teď budeš se rozvíjet tady, teď budeš dělat tohle. A že trošku je tam ten, já nechci říkat
punk, ale trošku je tam ta samostatnost v tom, že ty lidi, když je to baví, tak jdou zatím a mají určitý prostor to dělat. Teď jsou to úplně stroje jako v soukolí. Ale souhlasím s tím, že zároveň tam vidím jako druhou věc, že jsou občas hozený do hodně hluboké vody a občas ty lidi jako řeknou, jako čekají a ty čekají jako a já říkám, no dělej. A říkám, no ale já jako nevím, jestli můžu, já čekám, jestli, a jo. Říkám, na nic nečekej, prostě ty věci pojď je dělat, pojď je někam posunout a v nejhorším se stane, že uděláš chybu. Oni říkají, no a ty mi pak budeš jako naštvaný, že jsem udělal chybu. Já říkám, hele, řeknu ti, že jsi udělal chybu, to není, že bych jako byl z toho nadšený a tleskal ti, že jsi to udělal skvěle, ale prostě to je v pohodě, já dělám spoustu chyb, já dělám chyby každý den pořád dokola, tak pojďme. Jo, a to si myslím, že jako tohle vybalancovat a zachovat to, aby ty lidi jako měli tu chuť, to znamená, aby jako se nezabila ta iniciativa, protože toho já si hrozně vážím, od jak těživa, když někdo vůbec jako s něčím přijde, neříkám, že jsme výběrový tým, neříkám, že všichni sedí na pozadí s prominutím, ale prostě když někdo s něčím přijde, tak to je výjimečný a já to chci jako zachovat, to je jako ve skleníku, říkám, to je skvělý, tak pojďme. Ale zároveň, aby to trošku bylo jako, jak se říká, inline with company strategy, aby jsme jako někam směřovali. V tomhle jsem já určitě špatný jako příklad, jo, protože jsem pro lidi, kteří mě neznají nebo nejsou třeba u nás díl, tak to může působit až odpudivě. No tak bohužel já jsem člověk hodně otevřený, který si nebere moc servítky s ničím a neberu si servítky ani s výbuchem hněvu, ani si neberu servítky, když někoho chci opravdu pochválit, jo? Takže je to jako... Tak to dostaneš první, prostě tohle je blbost, tohle je dobrý. Třeba jo, ale zároveň se snažím pokaždý dodat a vím, že to je málo, protože chápu, že člověk je v nějakém postavení, má nějakou sílu osobnosti a říkám jako, že já docela často říkám, hele, mně to přijde jako úplná blbost, ale to neznamená, abys to nedělal. Jo, a to je super, to je super. Jo, ale jako na druhou stranu chápu, že to takový trochu alibismus, protože rozumím, že praxe může potom vypadat samozřejmě úplně jinak, jo, ale snažím se zároveň těm lidem říct, kde to vidím, takže nevím, docela často mám teď ve svém týmu relativně mladýho finančáka, strašně rád s tím spolupracuju, je to člověk, který jak je trošku víc pragmaticky zaměřený, tak má trošku postrádá ty social skills, což je skvělý, protože je jeden z mála lidí, kteří mi opravdu otevřeně řeknou absolutně, co si myslí. To je perfektní, to je já si to strašně vážím, to je perfektní. To chápu. A musím říct, že tam třeba ta komunikace je perfektní, jo, protože třeba přijde s nějakým nápadem a ten nápad se týká, řekněme, třeba prodeje prostě těch našich produktů, tak tam mu řeknu, víš, já si to nemyslím a asi tahle oblast zrovna je tak, ve který máme já zkušenosti, asi to spíš nepůjde, když si to, ale na druhou stranu, když jako přijde s něčím, co je z nějaké oblasti, kde já se cítím, že jsme na tom podobně kompetentní, no tak by byla hloupost, abych prosazoval svůj nápad a opravdu se snažím se, že disciplínou bych svůj názor potlačil nebo ho neřekl, jo, protože ty jsi tady říkal příklad, půjdeme prodávat východní Asii, tam zrovna prodáváme, ale dejme tomu, že by to bylo někde jinde, kde to třeba nejde, no tak pak je samozřejmě hloupost to nechat rozvíjet dál a říct jako, hele, já mám takovou životní zkušenost, prostě prodávám to dlouho, mám s tím nějaké zkušenosti, myslím, že tohle není jako dobrý a povedený nápad, ale když je to v oblasti, kde se člověk necítí tak kompetentní, jo, no tak zase na druhou stranu, jo, a musím říct, že díky tomu vznikají krásné spolupráce, že za mnou chodí kolegové třeba kteří už mi ani nějakým způsobem přímo odpovídají CEO a chodí za mnou a říkají, hele ne, neboj se, já nechci žádnou jako interní exekutivní věc, ale já mám před sebou tohle jednání a já bych se rád s tebou poradil z logiky věci, prostě jsi starší, něco si už jako v životě vyjednával, jak bys jako k tomuhle třeba přistoupil a tak. A to mám teda taky strašnou radost, když se děje. Že to přijde OK, je to nějaká oblast, ve které se cítím silný, naopak si přiznám, že spousta oblastí, ve kterých se naopak připadám velmi slabý a rád bych se chodil za nima radit já. A tohle je super moment. Neměl čas, že tohle je super moment, to je pro mě dobrá inspirace, protože to je přesně to, co já bych vlastně po těch svých lidech, jakýkoliv juniorních, seniorních chtěl, aby v nějakou chvíli zapomněli na všechny pozice a role a vlastně, aby jsme se potkali my dva u stolu
spolu, jako já s ním, já s ní a prostě jsme se bavili jako přesně sharing experience, výměna názorů, diskuze, protože mě to hrozně posiluje. Jo. Já tvrdím nějaký svůj názor a teď ho tvrdím a najednou si řeknu, to vlastně taky položení trochu na vodě a začnu o tom přemýšlet úplně jinak, což je skvělý. Ale je pravda, že ta síla osobnosti, to je prostě nejhorší, že jo. Mě nedávno říkal jeden kolega seniorní, hele, oni jako týmu, s kterým teď spolupracuju normálním u nás na jednom projektu, tak mi říkal, hele, oni se tě bojí ti to jako říct. A jsem říkal, teď na ně jako nezvu, já jsem jako, že no, ale když ty už jenom se na to podíváš a už oni vidějí, tak to je asi blbě. Říkají mi to moji kolegové taky a přiznám se, že bych rád se od někoho nechal poradit, co proti tomu dělat, ale myslím si, že taková ta rada, která je na bíledni, že člověk má být jako víc otevřený, víc friendly, nefunguje. Prostě ta přirozená autorita tam je a s jedním, co snad asi proto podle mě my můžeme udělat, je prostě říct otevřeně, hele, vyprděte se na to, prostě je to jako, je to takhle, ale jako těžko se s tím letím se dá něco jako dělat, jako, protože nemyslím si, že by člověk měl nutně hledat v tomhle případě chybu u sebe. To ne, ale myslím si, že to je o tom otužit trochu ten tým v tom, jako opakovat tyhle situace a oni si nakonec zvyknou na to, že fakt to tak je, že vlastně dobře, tak třeba přijde bouřka, jestli řekneme tohle a tohle a tohle a pak se zase rozjasní a všechno je v pohodě a oni si zvyknou na to, že se to stane dvakrát, třikrát, tak vlastně jako můžou v té diskuzi říct a že jako ocení člověk, hele, řekl mi to na rovinu a tvůj názor je jako point taken, zapracuju to do toho, co to je super. No vidíš, s tímhletím já mám velký problém, teď čím dál tím větší. Já se snažím dodržovat nějakým způsobem tu hierarchii, je to jasný, prostě dovylezli jsme do velikosti, skále přibližně 1000 lidí, tak se to dá těžko jako nějak bez toho jako dělat. A teď já se snažím nelízt do zelí těm jednotlivým věcem. Ale zároveň se s těma lidma rád bavím, jo? Zároveň s těma lidma mám rád nějakou, jo, jako klidně nějakou debatu, klidně nad konkrétním klientem nebo konkrétní zakázkou. A ani ne, spíš mě to baví, prostě přirozeně je to něco. No jasně, no. Jo, a naplňuje tě to a kvůli tomu to děláš. Jsem prošel od tu plnou spodu, jo, a samozřejmě s těma novýma lidma je to těžký, jo, protože když já přijdu někam do nějaký naší nový továrny a tam sedí místní ředitel, jsem se viděl 5krát v životě, tak s tím navazovat neformálně, těžko může vědět, že já se ptám, jak mu ten stroj funguje, že jako já ho ještě asi bych pořád to měl obsluhovat, jo, ale to už... On to vnímá jako, že někdo mikromanagensky, jako se ho snaží to, no, jasně. Jo, to samozřejmě v tomhletom je jiný a s tím se přiznám, že teda dost bojuju. A jako najít ten správný moment, jo, já jsem v tom možná až moc dogmatický, že se opravdu snažím nezasahovat jako do toho a člověče, když už uteču z kanceláře, abych jako tam vlastně jako nebyl, protože já vlastně dneska mám relativně malý tým, že já komunikuju se CEO těch našich nových firm, mám tam nějaký top management v té skupině, to je dneska je nás 10-12, takže já jsem vlastně zpátky v malé firmě. A jako, to je pravda. Ale trochu mi to chybí. No, ale tohle mám stejnou zkušenost, že já jsem vlastně, když jsme sfúzovali a já jsem v chvilkách se posunul opatrovejš, tak jsem nemohl jsem tolik míčů ve hře mít, tak jsem si nechal klienty, nechal jsem si tu roli jako toho CEO, toho reprezentanta a advisory jsem prostě přenechal kolegovi. A teď jsem v některých situacích vlastně jsem jako míň než řadový partner, protože já nechci v té diskuzi ani nic říct, protože by to hned bylo takový, že řekl, aha, tak ten David vlastně nesouhlasí s tím, jak to ten Zbyněk dělá. A to je poslední, co chci. To znamená, já jsem paradoxně ještě víc zabekovaný a radši nikdy ani na tu poradu nejdu, protože říkám, hele, já tam něco řeknu, pak všichni budou zase a zkazím vlastně to budování toho, co samostatně, takže prostě úplně stejně. Prostě jsem takový nervózní, že se mi, nevím, obchodní ředitel na něco ptá, že si říkám, jako je to v souladu s tím, ty něco řekneš a přesně. Chce, co nechce, jo. Byť jsme všichni v úzovkách 3 kámoši, kteří si rádi pijeme na pivo, tak stejně ty role se musí hrát jako správně. Že tohle je pro mě jako složitý se na to zvyknout. No. Popravdě, že jediný, co já v tomhle dělám, jak říká moje žena, jsem zase v tom radícím modu, jo, ale tak já sharing experience. Jediný, co dělám, je, že já čím jsem starší, tím víc mám rád schůzky jako 1 na 1. Protože tam já můžu jít s tím CEO, můžu jít s tím druhým, můžu jít s partnerem, můžu jít s konzultantem a já mu můžu i v tom jako 1 na 1 říct, hele, já vlastně taky nevím, já jsem taky nejistý, jako je tohle dobře, ptám se tě, jako jo. A vlastně můžu jako navázat a dozvím se ty věci napřímo, že to jsem se ještě furt jsme dost malý tým, my nemáme 1000 lidí a v advisory je těch lidí třeba 60 a celkově nás, já nevím, 400 bere, ale prostě furt je to ještě malý tým na to, že na konci dne vždycky ta interakce je normální, svobodná a že ty lidi můžou normálně projevit svůj názor a je to v pohodě. A tohle si myslím, že je taky důležitý pro tu iniciativu, protože když se ty lidi budou bát, tak je prostě konec. Tak to fakt si myslím, a mě to přestane bavit, protože pak už jako co, já budu všechno vymýšlet, to je nesmysl.
No, takže já si myslím, že jako, když se vracím k tomu tématu jako takovému, tak určitě za mě můj životní názor je, kdokoliv projeví iniciativu, je třeba jí hýčkat a být v pohodě. A ten těžký moment nastává ve chvíli, kdy musíme oddělit trochu to zrno od plev a kdy přece jenom nejsme v nějakém, jako, nejsme hračičkové, který si můžou jen tak bez výsledku jako pracovat na tom, co je zajímá. Musíme zpět ke společnému týmu, ke společnému cíli. Ale já to zatím vnímám tak, že když tu iniciativu těm lidem přenechám, tak většinou to je pro ten společný cíl dobře. Málo kdy se mi stane, že by to tak nebylo. Já to vnímám úplně stejně a dokonce říkám, když jsi mluvil o tom, já si vzpomínám, o čem jsem mluvil, je to teda hodně let zpátky. Byl to nějaký příklad, kdy jsme udělali špatně obaly a celou tu várku těch obalů, takže to byl opravdu drahý fuck up, kdybych to takhle měl nazvat. Jo. To opravdu šlo do prachu, že to jako nebylo jenom nějaký, opravdu jako to bylo jasně. hodně peněz. Ta holka, co to udělala, je dneska u nás šéfová vývoje, vydělala nám jako za tu kariéru opravdu o mnoho nul víc a je to nejdůležitější člověk ve firmě, na kterém firma stojí a padá. Jo. Takže někdy se to prostě jako někdy je to prostě investice, někdy je to investice do budoucna, byť to něco bolí, ale samozřejmě člověk si musí být jistý tou lojalitou a tím jako správným přístupem a tím srdcem. Já dneska daleko víc vybírám lidi podle toho, jak to cítím vevnitř. Protože věřím, že to možná začínám být starý, že trošku koukám na ty třeba mladší lidi s takovou jistou nedůvěrou, že jako toto, ale já musím vidět jako chtít pracovat, chtít se jako rozvíjet a soužít s tou firmou. Všechno ostatní se dá doučit, dá se dodělat. A pak teda ještě musím vidět v druhém plánu, musím vidět nějaký jako souznění s naší kulturou. No jasně, no. A je to něco, co jsem si naopak poslední dobou uvědomil a tam bývám dost tvrdý. Jo, teď jsem ten solista rozhodí ten duch. V jedné továrně jsem prostě přistihl, že si vykají. No ze svěrně se vždycky tykalo, ono to vzniklo trošku komicky, že my jsme zakládali firmu a všichni vykali mýmu tátovi. A všichni mezi sebou si tykali, byla to malá firma. A já jsem byl ten junior, že, takže logicky mě prostě vždycky říkali Pavel, nikdo mě jinak neoslovoval. A samozřejmě to teď nefunguje, takže by každý mě tykal. Jsou lidi, kterým to říkám opakovaně a asi to je pochopitelný při té velikosti a tak dále. Jo, ale je to něco, co je běžné, ale zároveň bych, a celkem chápu, že ještě někdo z managementu se vejde do továrny, že to a tak dále, to se prostě, OK, to se s tím se nedá nic dělat. Ale když dva lidi sedí v jedné kanceláři, tak velmi tvrdě proti tomu vystupuju. No, to rozumím. A prostě najednou se uvědomil, OK, já nemám tomu člověku vyset vměšovat do práce, je to jeho tým třeba, ale tohle je něco, kde ne. Říkám, tohle je naše kultura a prostě sorry, my to máme takhle a byť bych měl ty lidi třeba se pokusím vtipnou formu, jak tomu dovést nebo něco, tak se to snažím prosadit, že mně to přijde, že tohle jsou věci, kdy člověk nemá moc koukat na tu hierarchii, ale má to jako strážit. No, to se na poslední věc, jsem chtěl říct, že ta kultura je důležitá pro to, aby vůbec jakoby ze spoda ta iniciativa přicházela, protože jako ono je to vlastně o tom, že já musím signalizovat těm lidem, že OK udělat chybu, já musím signalizovat, že očekávám, že se mnou budou diskutovat a vlastně opakovaně to říkám, mi nejdřív nevěří, nejdřív se bojí, nejdřív říkají něco, ale na konci dne vlastně, když už jsme u stolu a diskutujeme, tak po půl hodině je diskuze. Naopak oni křičejí na mě, já křičím na ně a to je v pohodě. Já tohle mám rád, protože v tom dialogu je to nejlepší. Takže ta kultura je jako vlastně jediný, co má ještě smysl, jakoby z mý pozice, když se na to podívám z té úplně vrcholové pozice, jako o co se vlastně zajímat, o co se starat. Že paradoxně potom se to v těch číslech promítne, když ta kultura bude fungovat a když všichni budou táhnout za jeden provaz. No, zvláště pokud chceme pracovat ve prostředí, kde nehlídáme prostě výsledky za nejbližší čtvrtletí, ale koukáme na to nějakým způsobem dlouhodobě, tak zcela určitě souhlasím. No tak každopádně já ti děkuju a doufám, že to bude. Díky.